Thank you.
si pozor. Dnešní den je nabitý akcemi motorkářů a motoristickým akcemi, takže nevodím se někde budeme zmínit nějakou jinou skupinu, které zavolíme. A minem elektrárnu Poříčí a začneme stoupat do Otevřáckých skal nahoru. Tam jsou ty velice pěkné serpentiny, takže opět opatrně. Krásný okolního tady toho prostředí. Tam ty ten má. Ty si vidí, jak ty uličí, ale si hrál na hlavě s celé. Jo, oni vedou na stavu, ale už tam od tady pít celé trávo. Pak se zvěděl, pak se zvěděl. Šatán s tatárom. Jo, je barakuje, jo? Chára.
Bára a Marián Hossa, nejlepší obránca na světě, moje ty pičo, máme ti a 6 metrů rozpětí rukou, jak mojí, vole.